Sešli jsme se dnes za účelem předání nejvyššího vyznamenání za charitu našeho řádu paní Jiřině Jiráskové, kterou dnes zastoupí paní Lucie Bílá. Toto je vyznamenání pro paní Jiřinu Jiráskovou, které může řád udělit za celoživotní charitativní činnost. Já bych asi měla něco říct, ale mistrem slova byla právě Jiřina Jirásková, takže já mnohokrát děkuji. My děkujeme vám. Et es done. Chevalier. Já jsem moc pyšná, že jsem mohla za Jiřinku tu nádhernou cenu, to ocenění, to vyznamenání převzít. Protože Ježíš, kdo jiný než takhle vzácný člověk jako Jiřina Jirásková by měla mít takovouhle cenu a nejvyšší vlastně ocenění tady toho řádu. A my to samozřejmě předáme do Vinohradského divadla, kde to bude ve vitríně, a aby jako to všichni lidi viděli. Já si myslím, že by měla neskutečnou radost, ale hlavně mrzí mě, že tady nemohla být, protože ta společnost byla velmi ušlechtilá, krásná a je vidět, že rytíři opravdu nevymřeli. Vždycky se ptala, jako, proč mi mají lidi rádi, a teď bych říkala, protože jsi rytíř. Tak krásně. Ona by se asi smála, že je rytířem, ale pak by si s klukama dala určitě dobrý koňáček a poděkovala by jim, protože ona děkovat uměla. Jsem ráda, že jsem tady mohla být. A myslím, že má radost tam nahoře, jestli se dívá. Víš, jak se jmenuje? No, a tak. Petr II. Michal Vítíšek, kníže Konrád. To je super. A se bílá, no, tak co naděláš?